Ahoj a dobrý den všem, já vás vítám u dalšího dílu našeho Heureka podcastu. Mé jméno je Tomáš Braverman a pokud pro vás nenatáčí podcasty, tak vedu Heureka Group, kterou určitě všichni znáte. Jsme největší sodnávačce na nákupní ráce regionu střední a východní Evropy a naší ambicí je stát se největším marketplacem ve střední a východní Evropě. No, my už ale půjdeme k našemu hostovi, to, co je pro nás nejdůležitější. Já mám ohromnou radost, že dneska tady můžu přivítat člověka, který ho zná a hlavně obdivuje, tak jako půlka republiky, samozřejmě mě nevýjímaje. A není ním nikdo jiný než Tomáš Čupr. Tome, díky moc, že jsi přišel, vítej u nás a mám hroznou radost. Ahoj, dobrý den. Tak, vy víte, že v našem podcastu většinou tady děláme jako průřez vlastně celý té kariéry toho našeho hosta, ale já myslím, že u Tomáše je to jako úplně nesmysl, protože jeho kariéra je známa naprosto všem. Možná jenom pojďme říct zakladatel a CEO Dáme jídla, zakladatel a CEO Slevomatu, oboje exitoval a teď už pár let vlastně zakladatel a CEO Rohlíku. A to je právě to, o čem se budeme bavit, protože kolem Rohlíku se teď dělo pár strašně zajímavých věcí vlastně. A to ohledně fundraisingu, o kterém se hlavně dneska chci bavit, protože to samozřejmě je extrémně zajímavý. A já vlastně mám taky tu radost, že Tome, u nás budeš jako vlastně v prvním podcastu o tom nějak víc do detailu mluvit. Tak toho si moc cením a hrozně se na to těším a těším se prostě na tu zajímavou diskuzi kolem toho. Já moc děkuju za pozvání. Já jsem nějak se toho humbuku snažil stranit, protože samozřejmě jako tohle byla událost pro minimálně evropský média a z té technologické scény i vlastně světový média. Takže za stolik těch rozhovorů jsem nedal, ale my se známe dlouho. Mimochodem nemáme roušky nebo respirátory, protože oba máme protilátky a ještě jsme se pro jistotu otestovali, takže známe se dlouho, můžeme být takhle na blízko, takže to je vlastně jako moc příjemný setkání. Dobře, to říkáš, samozřejmě jinak jsme zodpovědní tadyhle, nosíme samozřejmě respirátory, ale díky těm protilátkám, díky těm testům si přijdeme navzájem sebe bezpečně a potřebujeme být blízko tomuhle zařízení, ať to slyšíte dobře, tak proto. Tome, fundraising 5 miliard korun, 190 milionů investice, globální technologický fondy. Pověz nám o tom, pověz, jak to dopadlo, ale i o tom průběhu, protože ten musel teda v tomhle covidovém roku být extrémně zajímavý. Ono vlastně zajímavý bylo i že jsme to vůbec šli dělat, jo, ten fundraising, protože my jsme prvních 5 let naší existence byli vlastně lokální šampion. Moc jsme nevnímali konkurenci, protože tak nějak cítíme, že se vlastně všichni na tom českém trhu zaměřujeme maličko jiným směrem. A ten kamenný koláč je prostě obrovský. Kolik 500 miliard nebo něco Čechách? Podle toho, koho se zeptáš, něco mezi 300 a 500 miliardami. Hodně miliard. V Čechách. Jo, a když se podíváte na ten evropský kamenný koláč, tak jsou to 2 biliony euro. To je vlastně ten jako evropský potravinový koláč. Jo. A ono je pak jedno, jestli máte 2 nebo 3 konkurenty nebo 5, protože vlastně je z čeho vlastně jakoby uzobávat. No a my jsme na konci roku 2019 trošku experimentálně spustili Budapešť. Říkali jsme si, hele, nemáme na to moc jako kapacitu, ale zase jakoby je škoda prostě tady to nevyzkoušet v jiný zemi, tak jsme zkusili spustit jako Maďarsko a přišlo nám, že nám to tam jako docela jde, vlastně od najmutí týmu po spuštění bylo nějakých, nevím, 7 měsíců třeba. Začalo to docela hezky růst i vlastně předtím, než přišla ta první covidová vlna. A
Já jsem si někde v té době začal jako pohrávat s myšlenkou, že bychom z toho rohlíku udělali opravdu jako evropský příběh. A jen jsem moc nevěděl, jak na to. A vlastně... Až fakt vlastně v tom roce 2019 se nad tím začal přemýšlet, to mi neříkej, že už nad tím nepřemýšlíš leta. Nepřemýšlím. Ale já jako... Kdo nás trošku sleduje, tak ví, že vlastně rohlík je obrovský těžký příběh, který vlastně vznikl v roce 2014 na konci, 2015 boj, 2016 boj, 2017 úplně největší boj. Pak se to začalo maličko v roce 2018 otáčet. Jako růst byl vždycky, jo, ale vlastně aby z toho byla firma, jo, že třeba to má nějaký zisk, nebo je to trochu stabilní. To neskončilo jak zub prostě. Jo. A takže vlastně až v tom roce 2018 jsem si říkal, je to firma, jo, už to v té době dělalo vlastně přes 2 miliardy obrat, ale vlastně začalo to mít jako nějaký stabilní základy a tím pádem až v tom roce 2019 jsem se jako potvrdil, hele jo, tohle jako je něco i unikátního, by se dalo říct v tom evropském kontextu. No a seděli jsme na obědě s Pavlem Muchou, a vlastně partnerem Fenernu, a on mi jako vlastně nakreslil docela hezky, jak by mohl ten fundraising vypadat, jo? Protože on je z toho venture kapitálového světa, já jsem spíš takový ten šroubek, takový ten budovatel. Exekutivec. A říkám, hele, to je vlastně jakoby docela jednoduchý, tak najmeme nějaký poradce a oni to zařídějí. Takhle jsem si to jako zjednodušil. A to bylo někdy, bych řekl, leden na přelomu 2019-2020. Takže my jsme někdy v únoru začali skautovat poradce. Chtěli jsme jako velký jména nebo známý jména, takže jsme se bavili prostě od Goldman Sachs až po Arma Partners, se kterýma jsme nakonec dělali, ale vlastně opravdu velký jména. A byl to pro nás i takový test, jestli si nás někdo vybere. Jo? Že ono to jsou námluvy z obou stran. Jasně, oni mají success fee, že jo? Takže oni jedou čistě na success fee. No a jako měli jsme tajný přání dělat s Armou, která narejzovala vlastně těsně předtím 100 milionů euro pro Volt. A vlastně umí ty technologické firmy. Jo, měli jsme tam prostě samozřejmě veliký světový banky, akorát, že jako pro ně bychom byli takový jako že maličký nic, jo, v tom jejich jako světě. Ono se může zdát 190 milionů euro jako hodně peněz, ale to je prostě, to jsou banky, které dělají miliardový díly. To prostě jako v celém světě, že jo. Každý měsíc prostě, jo. No a my jsme si vybrali Armu, Arma si nás vybrala, a začal proces vlastně tvoření toho příběhu. Sales pitch. A my jsme, tak nejdřív jsme tam nakreslili všechny země evropský, pak jsme to zase jako ubrali, protože jsme říkali, tohle nám nikdo neuvěří. Jo, jakože furt jsme říkali, jak ten prostě český Tonda přijde do toho boardroomu prostě toho velikého světového vysíčka, a říká, já dobiju Evropu, jo. Tak jsme říkali, ale nemůže tam být moc zemí. Jako papír snese všechno, ale přesně, docela jo, jakoby, tak jsme tam nakonec nechali vlastně to Německo na tom papíře a ještě jsme říkali, jak uděláme ještě něco jako na východě, tak jsme tam nechali Rumunsko. Říkali, to nám uvěří. Rumunsko, to nám dají Čech, už jsme v Čechách, v Maďarsku, tak jako dobrý. A Německo, to tam jako potřebujeme, aby to bylo velký. Jo. Pak se začalo jako počítat, to znamená prostě ten finanční model a kolik budeme potřebovat jako peněz, tak jsme to nějak dopočítali a to trvalo dlouho, protože my máme opravdu neortodoxní přístup třeba k marketingu, takže v tom anglosaském světě je to jednoduchý. Kolik impresí, za kolik peněz, jaká konverze, a takový máš uživatele. A my říkáme, my takhle nefungujeme. My jakoby investujeme do toho brandu a oni ty lidi nějak pak chodí. Jasně, ale jak to dáme do toho Excelu? Hele, a my jsme furt jim říkali, to normálně to jako neřeš marketing. Normálně tam přidej kolonku marketing, dej tam 2% a procenta prostě... Procenta z obratu. A říká, to nejde.
A kolik teda přijde uživatelů z toho marketingu? Pff, tak já nevím, tak tam dej tam nějaký číslo, jak to jakoby roste. My máme nějakou zkušenost v Čechách, máme nějakou zkušenost v Maďarsku, tak to tam prostě nějak, tak jako ty křivky dej, je to je podobný, ať jakoby to nikdo moc nerozporuje, že to je halus. Ale to takhle nejde. A my jsme se třeba 3 měsíce nedokázali dohodnout, jako jak bude vypadat ten finanční model. A to si pamatuju, že jsem byl někde na dovolený v létě ještě a prostě ne, tak jsem říkal, ale prostě buď to teďka jako my tam do toho Excelu dáme, alebo prostě jako fundraising není, protože prostě ten Excel jako je potřeba. Jo. Takže my jsme se takhle jako dohodli, to byl konec srpna a vlastně v září spíš jakoby konec září, začátek října začaly ty jako ty piče, vlastně ty management prezentace. Jo. Do téhle doby jsme se s nikým neviděli osobně. Takže to bylo celý remote. Jo. Takže my jsme jakoby se vydali na cestu narejzovat poměrně velký obnos a naše poradce jsme doteď neviděli. Teďka začaly ty management prezentace a ty jsme taky neviděli. Ono to ještě bylo umocněné tím, že Británie jako na tom nebyla moc dobře v té době, takže vlastně, jak mají všichni skoro sídlo v Londýně, když jsou v Evropě, tak tam se vlastně nedalo moc vítat, anebo se všichni báli. Jo? Takže najednou začaly management, prezentace a zase jenom Zoom. Ale jako to mi možná řekni, že mně vlastně přijde, že na spousta jako typu schůzek je to možná lepší. Akor takový ty schůzky, kde jako seš grilovaný, kde jakoby tě challengeou, že vlastně ten online svět dává jako menší příležitost tomu ti do toho skákat prostě a být jako na tebe hnusný. Nebyla to ve finále možná výhoda? Hele, já jsem zažil 2 prezentace s českými investory a skákat mi do toho a být hnusnej pro ně nebyl problém. Jo. Já musím jako říct, že ten kontrast mezi jako českými investory a těmi evropskými je opravdu jako, nebo světovými, je fakt jako brutální. Jo. To bylo takový jako, no a proč, a jak vy teda v tom Německu, a proč byste měli jako to, a já tam to znám, tam jsou Turci, tam nechoďte. Jo, takhle jako prostě najednou to byl úplně jiný svět, zatímco ten svět toho západu je jako plný ambicí. Jo, jakože, a proč ne? Jo, jako spíš takový to jako encouragement, jo, takže ono je to skoro podle mě jedno, jestli seš s Partekem nebo s Indexem jako v boardroomu nebo na Zoomu, protože oni tam mají spíš ten jakoby encouragement. A my jsme se vlastně s Partekem, to byli jediní investoři, se kterýma jsme se potkali osobně, a to jsem dostal covid. No, jakoby nevíme, kdo od koho, jo? Ale prostě takže jako jedna investorská schůzka osobní a jako result. Pozitivní, ano, pozitivně dopadla ta schůzka. Pozitivní result a já jsem jim říkal, ale borci, musíte napsat šek, jo, jakoby teďka už. To už jako, a napsali, takže jako vlastně jako jsme dojeli takový to jako veliký první kolo těch management prezentací. Kolik jste tam dělali vlastně v tom longlistu? Hele, to bylo, myslím, že jsme třeba dělali dohromady 35 management prezentací. A jako úplně jako top tier, jo, jakože to vlastně podle mě, pro mě to byla jako ohromná zkušenost, jo. A z toho se začal cizelovat prostě nějaký shortlist. Já jsem, co se ještě jako dalo cestovat, tak jsem vzal rodinu prostě někam pryč, protože ten proces byl vlastně jako představte si to, že jste od rána do večera prostě na Zoomu a říkáte to samý. No jasně. Jo, to není ještě jako, že nikdo má takhle celý den schůzky, jo, ale každá schůzka je jiná. A tohle bylo jako každý 2 hodiny, vrátit zpátky čas a jít znova. Takže my jsme rohlík, jo, a co děláme? A to rychlé doručení. A půjdeme do Německa. A tady jsou ty čísla. Výhoda je, že samozřejmě s každou další prezentací to šlo jako líp a líp. A ty poradci byli skvělí, protože oni samozřejmě znají různý jaký ty typy, triky, jako ty, který moc nechceš, ty jde na začátek, aby se z toho na nich naučil.
No a když jsme vlastně dojeli tohle dlouhé kolečko, takže tak se pak to začalo jako zužovat a ukázalo se velmi rychle, že si budeme vybírat my. Jo, prostě to byl takový přetlak, jako jo, protože to, co má rohlík, kromě škály, ono se takhle může zdát, jako co tady nějaký rohlík jako z Čech, jo, ale v téhle škále máte v Evropě tři firmy. Okado. Myslím, jako škálu, jako, vlastně jako velikost jo. Okado v Británii, Picnic v Holandsku, ten má třeba 500 milionů euro obrat a my jsme na 300 milionech euro, ale jako v Praze, nebo v České republice, jo. To je úplně jako jiná velikost trhu. A jsme profitabilní. A Okado ani ty Holandy nejsou? Oni jsou profitabilní na partnershipech nebo na technologiích, ale ne na tom retailu. Takže Picnic třeba na těch 500 milionů obrat spálil 300 milionů euro. Jo? A my jsme na 300 milionů euro obrat vyrostli za 30 milionů euro. Takže ta naše jakoby kapitálová bankingu přiměřenost, ta jako efficiency, teďka nevím, efektivita byla pro ty investory úplně jako mind-blowing. A plus jsme profitabilní. Jo. Tak pro ně muselo být i vlastně zajímavý to, že jsme jako z relativně levný země, že jo? Tím pádem ty náklady, prostě tak, jak říkáš, cost efficiency. Může být, ale samozřejmě ona to je i nevýhoda, jo? Protože pak se všichni challengeovali, jak to bude vypadat v Německu. Jo? Ono kolikrát prostě, jako když jsi Němec a spustíš jako takovouhle firmu, jako jsme my, tak ti přijde někdo úplně v pohodě napsat 50 milionový šek. Jo, je to Němec, něco spustil, má velký domácí trh. Jo, u nás vlastně ta challenge byla strašně moc jako zaměřená na Německo. Proč by to vlastně mělo být dobrý? Jo, proč by to mělo být profitabilní? A možná jenom pro mě z toho Německa vlastně si uvědomu, že Němci úplně jako neradí vlastně vítají nějaký jako podnikatele v ozovkách z východu, a co já si ještě pamatuju z dob minulý, tak když jsme tam ještě z předchozí prací stěli dělat business, tak oni na tebe posílají jednu prostě nějakou finanční nebo různý kontroly jednu za druhou a hrozně se na to fokusují. No. Takže budete muset podle mě jako dost vypadat jako Němci, aby vás vlastně přijeli. Ale ne? My jsme tam vlastně jako máme německou entitu, německý tým. To nepoznají. Jo, tak oni to jako, ono se to ví a oni tam prostě píšou jako Czechische Entrepreneur, je to jakoby česká firma, která jde do Německa, ale tak ať pošlou ty kontroly, no, tak jako jsme se tady s tím prali taky, no. No a když jsme potom někdy v listopadu, právě jak jsem byl pryč, tak se začal jako dotahovat ten šít, jo. A to byla, jako, to byl největší emoční horská dráha, kterou jsem vlastně jako zažil. Protože to se jako ráno probudíš a jdeš teda na ty koly, kdy už máš vlastně ten užší seznam investorů. Kolem poledne máš ten sheet. Ve tři ho zase nemáš, protože máš nějaký ten sheet. Ty ho začneš jako vyjednávat, takže vlastně pošleš míč na druhou stranu. Nevíš, co se ti vrátí, jo? A takhle máš jako, takhle hraješ 3-4 zápasy zároveň. Jo? A teď jako v nějaký moment prostě jako odkopneš ty míče a nemáš nic, protože nevíš, jestli oni třeba neřeknou, to už není zajímavý. Jo? A furt jako trochu tlačíš. Jo? Takže to bylo opravdu, jako teďka něco přišlo. Wow. Jo? Teď přišel někdo jiný. Jako taky wow, ale když už máme dva, tak bychom si mohli trošku zahrát. Jo? Takže to zase jako ještě trochu vylepšíš, pošleš to zpátky. No a vlastně takhle to trvalo třeba 4 dny. Furt jako, jo, a teďka oni přišli jako wow věci, ale když se do toho začet, tak to zase jakoby tak wow jako nebylo. Jo, přišel nám term sheet, kde byla jako valuace 700 milionů euro. Jako, jako pecka prostě, jo, ale pak si říkáš, no, jenže oni zase tolik té práce neudělali, nakolik je reálný, že to pak jako opravdu napíšou. Jo? A ty furt vážíš, nevíš, jo? Takže vlastně jsme, nakonec jsme teda jakoby v nějaký večer, myslím kolem půlnoci, jsme teda konečně jako vybrali, doťukali jsme vlastně ten sheet jako s Partekem,
A prostě jsme to jako uzavřeli a řekli jsme si, hele, tohle je dobrý, dobrý parťák, skvělá valuace. Nebyla to ta nejvyšší, my jsme si vlastně jakoby vybírali i parťáka, jo, protože to se myslím, že ukazuje, a to je hrozně podceňovaný faktor, že tady máš teďka různý, zvlášť na Clubhouse, jako mít investora, nemít investora, často to tam říkají jakoby lidi, kteří vlastně ani nepodnikají na to, že by měli investory, jo. Ale jako ten parťák, pokud jdete do něčeho jako fakt novýho, což pro nás německý trh jako je hrozně důležitý. Jo. A to my i vidíme teďka těch dveří, co se nám jakoby otevřelo, to prostě není jenom o tom, jako maximalizovat valuaci, jo, nebo byly tady nějaký názory, jako dejte to na burzu, jo, že vlastně, že v podobný čas jako dělo IPO Pivouky. Že ten public vám ne, jako public přinese peníze, jo, ale to jsou jakoby pak úplně jiný debaty, že my řešíme prostě nějaký problém s databází. Říkáme prostě, hele, nemáte tam někde v tom vašem networku nějakýho, jako potřebujeme fakt brutální bednu na MySQL, jo. A teď se prostě jeden z těch investorů říká, já znám foundera MySQL. Tak já mám tady prostě to tak jako propojovačka, jo. To jsou to, jo. A nebo prostě jste na nějakým callu s nějakýma jejich jako technickýma lidma, a říká, jako mi se ptá, no a v čem to píšete? A my říkáme jako, we are writing this in Java. A týpek říká, I wrote Java. Jo, že to jsou úplně jiný kalibry lidí prostě, který bych sám jako, nebo k ním jako nedokázal přistoupit. A ten partek to jsou Francouzi? Ne? Partek jsou Francouzi. A co oni teda mají v portfoliu všechno? Je to hrozně moc, ale vlastně myslím si, že jsou to míň známý firmy. Z takových známějších hodně tady kolem IoT byla zmiňovaná firma Sigfox. Nebo Sigfox, teď nevím, jak se to čte, kterou myslím, že T-Mobile tady nějak jakoby používal pro IoT. Tak tuhle mají v portfoliu. Mají tam pár krásných e-commerceových věcí, který prostě chodí ty updaty, tak já nevím, 3 miliardy euro obráta. Opravdu jako zajímavý se, ale nejsou to takový ty jako velký jména, který má třeba Index, jo. Že Index tam má prostě ADN, Revolut, Robinhood zmiňovaný samozřejmě prostě teďka kolem Wall Street Bets, investoři ve Facebooku Ale ten Index tam máte taky nějaké ale části, ne? Index vlastně přišel partek, jako jsme podepsali ten term sheet s tím lídem a pak se šlo to kolo jakoby dozbírávat. Jo? No. Člověk vždycky potřebuje toho lída, tak partek prostě... Ten nastaví valuaci asi, ne? Ten nastaví valuaci a vyjedná deal. Hmm. Jo? A to znamená governance, jo? To znamená, jak se ta firma potom bude společně jakoby řídit, udělá due diligence, a vlastně ten zbytek se pak trošku jakoby sveze jakoby na tom dílu. No. A tak jsme měli jako partek a jak říkám, jo, bylo to takový opravdu, že do poslední chvíle jsem nevěděl úplně, jak to dopadne, protože se nám tam tlačili veliký jména, který dávali jako vyšší valuaci, ale prostě jsem si vybral jako parťáka, no. Hmm. Jo. A Index je vlastně, jako už jsme byli teda v té fázi, že už teda máme toho lead investora a Index je jako extrémně zábavný příběh, jo, protože to začalo tak. My jsme v Indexu byli v roce 2019, kdy jsme říkali, budeme spouštět Maďarsko, já jsem si to tak jako ošahával, jestli bychom nemohli třeba něco navizovat. Tenkrát jsme jako zkoušeli třeba 50 milionů euro. A byl jsem v Londýně, prostě viděl jsem se tam s pár fondama, Index byl jeden z nich a oni nás vlastně odmítli. Jo?
říkali tu early. Jo, prostě máte Čechy, super, ale jako international ještě nejste, jo, je to ještě docela malý, uvidíme, jo, ale teďka ne. No, a my jsme si je nedali ani na ten long list, protože to bylo vlastně jenom rok zpátky, tak jsme si nemysleli, že by se něco zásadního jako změnilo. Ne? A co byl ten game changer teda vlastně? No a game changer by bylo, že byli jsme s bruslit s Bartošovýma od Ondry Bartoše z Kréda. Děti byly bruslit. A pak jsme tam někde jako sedli na čaj. A Ondra říká, píše mi Honza Hammer z Indexu, jestli neznám nikoho, kdo by doručil balíček rodičům jako do Svitav. Protože on nebude moc jako přijet na Vánoce. Jo. A říkám, tak já jsem ze Svitav. tak mě dej číslo a já mu to tam jako hodím. Jo. A Honza prostě, to je jako velký jméno v investičním světě. Jo. Prostě opravdu jeden z nejlepších, nejle nejlepší jako evropský VC investor, takže pro mě to bylo jako, kdyby vás někdo seznámil prostě s Jobsem, jo, nebo prostě jako. A nijak jsem jako, tak jsem prostě zavezl balíček, tak jsme se jako domluvili. Honza říká, hele, prej rejzujete, nechcete nám tam něco nechat? Říká, tak já nevím, jste to nechtěli, ne? Tak to pošli. Jo? A vlastně jako my bychom nebejt Vánoc a nebejt jako tohodle, takový toho serendipity příběhu, že zrovna sedím s Ondrou Bartošem, který mi říká, že mu Honza posílá SMSku, tak my bychom nikdy spolu nemluvili. A tím, že jsme spolu vlastně jakhle mluvili, tak jsem to poslal. A to bylo třeba 15. prosince, což jakoby v tom investičním světě už jsou Vánoce. Jo? No a 15. ledna nebo 12. ledna jsme si plácli, protože oni prostě nastoupili po novém roce. A to je jako obrovský testament, že oni vidějí všechno. Jo? Každý deal, který se prostě v té Evropě nebo v případě indexu na světě jako děje, tak jim to přijde na stůl. Jo, a ten feedback byl vlastně skvělý, jo, že takhle silnou ekonomiku neviděli, takhle silný růst, takhle silný jakoby brandový atributy, že jako by to byly, že v covidu rostlo všechno, jo, ale málo kdy to ty zákazníci milovali, jo, často to byla taková jako nutnost, tak si to objednám na tom Rewe online v Německu, ale jsem vlastně trochu naštvaný, že mají blbej shop a přijede to za 3 dny, jo, a tohle rohlík neměl, jo. Takže vlastně takhle jsme pozbírali druhýho největšího investora a pak jsme to vlastně už jakoby nějak jako doskládávali. Já jsem se snažil tady udělat i místo vlastně lokálním hráčům, protože J&T banka mi pomohla v minulosti tím, že mi věřili, když jsme vlastně dělali ty první bondy a Eda Kučera a R2G mi pomohli, když jsem teďka, ještě než jsme narejzovali. Tak s Avast Founders. Jasně, Avast. Tak já beru, že jak jsem známý, tak Edu musí znát úplně každý. Jo? To je prostě jako globální úspěch. A tak jsem scháněl nějaký peníze, tak mi v létě půjčil. Že ono, my jsme u toho fundraisingu vlastně opravdu pak jeli jako na týdny, jo? Že my jsme jako věděli, že rejzujeme, věděli jsme, že to jako jde dobře, tak jsme ty peníze začali utrácet ještě, než jsme je vlastně měli. Jo? Ale pak už jsem fakt potřeboval, jo? Takže takový to, že jako pošlem 4 miliony euro do Německa na sklad. Jo? Jako a doufali jsme, že teda ten fundraising jako se nepotento. Jo? Takže jsme to tam fakt měli jako na týdny. Jsi neudělej v tomhle. Kdybys to neměl, abys riskuji. Takže jako nakonec to dobře dopadlo a právě jako vlastně jako za support jsme tam udělali nějaký místo i J&T bance a R2G.
A myslím, že vlastně je skvělý, když budou participovat na, doufejme, jednou velkým IPO. No, tak to jsem se chtěl zeptat, že to IPO je vlastně asi nějaký další krok, někdy ne. A to řádově to vidíš, když všechno půjde jak má? 5 let. Ale ještě mi řekni možná k těm bondům. Vy jste vydali vlastně nakonec za 1,7 miliardy dluhopisy, že jo? Teďko vlastně to si chceš držet, nebo jestli investice splatíš, nebo jak to vlastně plánujete? Ne, oni ty dluhopisy jsou vlastně jakoby za mnou, jako za mým holdingem a financovali nákup podílu v Rohlíku a část té expanze. Ta druhá tranche byla vlastně refinancování té první, nebo ta druhá emise byla refinancována refinancováním té první a tu držím a splatím to, doufejme, třeba z úspěšného IPO nebo i jako z cashflow. Jo. Rohlík je masivně ziskový business model. Jo. My vlastně v Čechách teďka budgetujeme, protože máme finanční rok od května, tak jako borci v českém týmu přinesli budget a bylo tam jako 950 milionů korun EBITDA, jo. Tak jsem říkal, no. Jo, takže jako ten business model je fakt jako masivně ziskový. Jak já věřím, že pokud se nám to podaří dobře rozjet v Německu, tak vlastně vypadá to, že bychom měli být ziskoví tam a ty peníze by se měly začít vracet nějaký jako 4., 5. rok. Pokud se nerozhodneme, že poběžíme rychlejc, jo, že jako teď už máme jako nápady, že bychom teda mohli třeba za 12-18 měsíců ještě narizovat 300 milionů a prostě opravdu tu Evropu jako udělat celou. To mě připomíná, někde jsem o tebe slyšel, že ty, jak teď objíždíš ty kancly, tak se známe tím, že tam chodíš po těch kanclech a vždycky, když se s někým vidíš, tak uděláš nějaký to run. Je to tak? Ne, tak to byla nějaká historka z Forbesu, když jsem byl zrovna v... Jo, no, to bylo ve Forbesu. Tak jsem byl zrovna jakoby ve Vídni a Morris, náš rakouský CEO, je Holanďan a to je, jako, je fakt jako straight shooter, jo, já ho prostě zbožňuju, protože Holanďani jsou jako no bullshit, jo, takže prostě si to tam vždycky tak jako dáme, tak se tak jako vždycky za trochu jako namotivujeme a je to prostě skvělý. A pak jsou jiný profily, jo, taky jako výrazně méně akční. A možná ještě k těm bondům. Ono jako si pojďme říct, že to je trošku citlivý téma po té, co se prostě vlastně v tom uplynulém roce na českém trhu stalo. A já teda musím říct, že Heureka, že je vlastně největší eminent bondů z toho našeho odvětví. Myslím, že jsme vydali bondy přes 3 miliardy korun. Ale je to vlastně po tom, co se stalo se Zutem, že jo, který vydal bondy a krachnul a vlastně ty bondy koupili, tak o to přišli. No a pak jako relativně aktuální story s Pietro Filippi, kdy vlastně mě připomíná, že já jsem, když Pietro Filippi jako krachlo, to je pár měsíců, tak jsem hodil nějaký tweet na Twitter, že mě to jako mrzí, že ten COVID za to může. A vlastně dostal jsem jako i hned mraky reakcí, včetně tebe vlastně, že ten COVID tam jako hraje spíš minoritní roli a vlastně ty reakce všichni poukazovaly na to, že ten Michal Mička prostě to udělal blbě a že vlastně ty bondy, který vydával, což bylo někdy, já nevím, v březnu, v dubnu, už 2020, už vlastně bylo evidentní, že ta situace s COVIDem není dobrá, takže vlastně ty reakce, jakoby jsem tak nějak jako z toho dostal dojem, že prostě to Michal neudělal úplně dobře. Máš tomu nějaký koment? Ale když se podíváš jako na vývoj těch čísel, tak bylo jako zjevný, že to je letadlo. Jo, prostě jako furt rejzu dokola, abych jako vytvářel zdání toho, že ten můj klíčový asset je vlastně jako úspěšný, protože furt jako to letadlo letí. Jo. A nevýhoda letadel anebo tady těhle z těch letadlových modelů je, že jako to letadlo letí, dokud nepřestane letět, jo. Což se nezdá jako příliš hluboká myšlenka, jo, ale ono to tak je, jo. Jako jediná jistota, když si berete dluh
je, a to ještě není stoprocentní, ta jistota, je, když ta firma generuje prostě stabilní dlouhodobý profit, v krizi trochu menší, mimo krizi velké, prostě víte, že ta firma tady bude za dalších 20 let. To je jako jediný. První emise bondů, rohlíků, byla vlastně trošku jako na hraně, nebo možná maličko za hranou toho rizika, jo, ale protože jakoby já ten příběh stavím fundamentálně dobře, to znamená, chci zisk, chci, aby prostě ta firma byla zdravá, tak jsem jako do toho rizika mohl jít, jo. Tohle si nejsem jistý, že vlastně jako v Petro Filipy bylo to měřítko úspěchu. Jo, spíš si myslím, že to měřítko úspěchu bylo nějaký jako image, který si lidi kolem toho vlastně jakoby budovali. A já pak prostě jako vím, jo, jak to už jako vidíte, že to letadlo prostě se řítí k zemi. Jako máte 100% jistotu, že spadne. Jo? A furt se prodávaly ty bondy 30 milionů měsíčně, aby to jako spadlo o pár měsíců později. Jo? To prostě to je tak nezodpovědný. Jo? A pak jsou tam věci, prostě, které jakože jo, prostě drahý kancly, obrazy, prostě dokonce i když už jako letadlo spadá, tak ještě jako další kancly prostě drahý. To je pro mě prostě nepochopitelný. Jo. Nikoliv nepřekvapivý. Jo. A já si právě myslím, že ta potíž, jo, i jako v případě Zootu a i vlastně Petra je, jako, že si to kupoval retailový investor. Jo. Nesofistikovaný. Jo. My jsme jako s těma našima bondama vlastně na burze, takže taky si to může koupit, nebo ta nová bude teďka, myslím, od května, ta stará potom, ta byla na burze vlastně od začátku, téměř od začátku, jo, ale drtivou většinu vykoupili jako sofistikovaní investoři, jo, za mnoho milionů korun prostě, zatímco jako ty dvě firmy, které se jmenoval, šly spíš jako po 10 000 od drobných střadatelů, jo, a to je průšvih. To riziko nikdy jako ne to. A tady si myslím, že regulátor by měl prostě být opravdu jako tvrdý. Protože to, co mi chodí za bondy, jako nabídky, je taková žumpa. Taková žumpa. Jo, ale prostě, když jako přijde finanční poradce a nabídne to tady prostě paní, která má na účtě jako 600 000 korun a řekne, že jako ať dá 200 000 a že jí to bude vynášet jako 6%, tak a když přece na tom běžáku vám to nic nevydělává, tak ona to tam pošle. A o tom tady hezky mluvil Lukáš Kůl, který byl tady hostem našeho podcastu, kde vlastně on byl v tom Zootu jako poté, co to zkrachoval vlastně, že jo. Dostával to vlastně tu insolvenci a přesně tak o tom mluvil. Měl tam prostě starý lidi, dědoušky, babičky, kteří prostě přišli o všechno. A to je to, o čem ty mluvíš, no? Že když to vlastně ty bondy kupují retail jako lidi normálně, fyzické osoby, tak vlastně nevyznají se v tom a ty naletěj tomu zatímco, když fundraizuješ, získáváš investora, no tak to seš, jako, to je due diligence, že ho to tam jako nenapadne, no, prostě nějaký šílený příběh. Fun fact, Lukáš byl v obou firmách, jo? Tady těhle z těch zmiňovaných. To je pravda. Asi jsem ještě jednou pozdru. Nechci tím nic naznačovat. Ale to je dlouho, co byl Petr. Já vím. Říkám, proto je to fun fact. Litvor asi, ale Litvor byl u tebe i v Damiglu, že jo? On po mně přebíral Damiglu. No, jasně. Jo, jo. Asi ty český e-commerce svět je malé. Přesně tak. Dobře, tak jenom, tak úplně pojďme uzavřít ten fundraising. Gratulace samozřejmě, krásně, jak se o tom píše. Je to vlastně asi největší jako úspěch jako takovýhle technologický firmy u nás, takže velká gratulace. Ty jsi ale vlastně uchoval většinu, nemýlím-li se, což je taky vlastně celkem bezprecedentní. Ne? Je to tak, myslím, že jako foundři v mý fázi by měli okolo 20% firmy teďka. Proč to tak není? No, protože jsme byli efektivní s kapitálem, takže já jsem se nikdy nemusel moc ředit.
Hodně kapitálu jsem dal sám, což foundry typicky nedělají. Kolik prozradíš? No tak jakože jo, tak já jsem začal na 30%, pak jsem měl 40, pak jsem se dostal, myslím, na 52 a pak po tom, co jsem vlastně vydal ty bondy, tak jsem koupil něco k 75. Jo? Takže vždycky proporci toho, jaký share jsem, jako jaký podíl jsem vždycky měl, tak jsem dal. Jo? Takže třeba z těch 30 milionů euro to mohla být jako v průměru půlka, jo? Když vezmu, jak se ten podíl měnil. No a pak si taky jakoby hodně founderů nepůjčí 40 milionů euro na nákup podílu, no. Což třeba pro ty investory byl oříšek, jo. To je jako pozitivně nebo negativně? No, jako vlastně negativní, jo, protože jako je to proměna, jo. Co když za pár let se dostanu do stresu? Vyhoříš nebo něco? To ne, ale dostanu se do stresu kvůli těm bondům. Jo, nebude na splátky, prostě co se stane. Zahučí nám tam celý rohlík, jo, nebo bude vyvádět peníze ven z rohlíku, aby měl jako na bondy, jo. Prostě komplexita, no. Ale co si na to říkal? No, tak já jsem udělal to refinancování, který bylo výrazně jednodušší jako strukturou těch bondů, než ty první, jo. A to je uklidnilo, jo, že se to protáhlo se to vlastně o dalších 5 let, jo, ty kovenanty nebo zátěž pro firmu, pro rohlík není tak velká jako u těch prvních, takže myslím, že se to zjednodušilo pro ně. A pak ta částka 1,7 miliardy vzhledem jako k valuaci a k hodnotě mýho podílu je taky výrazně menší, než byla před vlastně u té první emise. Jo. Rohlík vlastně tady trošku tak nastavuje ty bondové standardy, že jo? Protože já si pamatuju, že když jsme poprvé dělali tu první emisi, tak to byla snad jedna z prvních emisí, která nebyla ručená ničím jiným, než vlastně hodnotou toho aktiva, jo? Aniž by to aktivum generovalo zisk. Jo? A vím, že potom jakoby to hodně že já jsem jako by chtěl ještě pak nějak pokračovat a myslím, že jen tý, jako by jsem slyšel, hele, oni to teď chtějí všichni, jak to máte vy, jo? Takže všichni horeky. Takže to... Ale to taky dělat, jen tý banka. takže jako včas, když se tak bavím s nějakýma kamarádama tady z finančních institucí, říkali, ale čupr to tam má, tak mi to tam chcem taky. Jo, tak jsme to ještě zase jako o kousek posunuli teďka ten standard, ale musí se to dělat jenom na dobrých firmách. No. A ta majorita jako pro mě je více jako kosmetika. Jo. Já vlastně investoři nemají ambici tu firmu jako řídit. Jo, takže vlastně pro nás nic nezměnilo a kdybych měl 48% místo 55%, tak vlastně je to jako furt stejný. A on takový ten standard v technologickém světě je, že i když pak máš třeba 20%, což má třeba Jeff Bezos v Amazonu, Zuckerberg, tak vlastně ty voting rights jakoby máš disproporčně oproti svýmu podílu. Jasně, nikdo ale nevzporuje. Protože ti vlastně jako ten trh ti věří, nebo investoři ti věří, že když to dotáhl sem, tak to asi dotáhneš ještě o kus dál. Jasně. Tome, pojďme dál. Tak teďko, že jo, ty jsi naznačoval, že vlastně jsi fundraizoval vlastně na expanzi do Německa, což byl vlastně ten hlavní jako v fouzovkách prodejní argument. Tak jak to máš na plánu do toho Německa? Předpokládám, že půjdeš po různých městech. Jak jste daleko a kdy to spustíte? A pak bych se ještě chtěl dostat taky k Maďarsku a tomu Rumunsku. Jak se tam daří? Německo bychom měli spustit v půlce roku. Stavíme sklad. Nají sklad v Mnichově byl jako největší oříšek. Takže první jdete do Mnichova. První je Mnichov. Jo. Tam vlastně, jak se říká, hele, situace, logistika v Čechách těžký. Města jsou obestavěný těma logistickýma parkama, tak
tak jako ve srovnání s Německem to je tady úplná pohádka. Jo, protože jako v Mnichově sklad, který je v rozumný dojezdový vzdálenosti v zásadě, jako nejde sehnat, pokud člověk nečeká roky, co se jakoby objeví. Jo? Už tam nestaví nový teda, tak zastavení. Staví, ale to hrozně daleko. Což tak, pro vás zrovna jako velký problém. Pro nás je klíčová jakoby ta vzdálenost, takže jsme vlastně nakonec vzali sklad, který je potřeba celý jakoby předělat. Jo, když jsem se tam byl podívat, to vypadalo jak hvězdní války. Jo. Představ ten tmavý sklad. V tom prostě jako stroj s jedním světlem vepředu, takže to vypadá fakt jak nějaký robot, který to tam tak jako boří postupně. Takže říká, to je brutální, tady prostě za pár měsíců budeme jako rozvážet nákupy. Jo. Takže to je Mnichov. Máme na to fantastický tým, vede nám to tam Erich Čomor, který vlastně tady postavil Airbank v Čechách, takže jeho zkušenosti se stavbou Love Brandů rádi využijeme a on je jak lidský, tak manažerský úplně fenomenální. Pak půjdeme do Frankfurtu, kde vlastně už máme taky zakontrahovaný sklad, že tam bychom měli spouštět někdy, bych řekl, listopad. Jo, a pak už to bude rychlý. Jo. Já několik té dohromady, kolik Mnichova ve Frankfurtu lidí vlastně, ať to máme, srovnáme s Prahou. Ale dohromady se bavíš nějakých 5-5,5 milionů jako spádová oblast, když už to je vlastně jako dost větší než tady těch necelý 2 miliony lidí, kam my jako vozíme. V Budapešti máme 2,5 milionu lidí, ve Vídni máme 2,5 milionu lidí. Jo, takže ono vlastně jako, když si to vezmeš, tak Praha je to nejmenší město, kde budeme. Jo, a přesto vlastně jsme dokázali to takhle. A furt tam dělá, co pokám, 90% teďko, nebo kolik třeba? Jo, Praha dělá třeba 70%. No, okay. Už to jakoby klesá, Vídeň jako strašně rychle roste. Jo, na Vídni se toho jako hrozně naučíme. Zejména se učíme socialismus, jo, protože jako hele, kolik oni mají svátků? je to skvělý. No vlastně nesmíš prodávat neděli, ne? Neprodáváš neděli, neprodáváš prostě každý měsíc nějaký 3 svátky, kdy jako my nemůžeme vozit. Je to fakt jako jiný. Jo? A asi správný. Jo? Protože prostě jako, o lidi je třeba se starat. Jo, ale mě často se takhle jako lidi ptají, jako třeba ze státní správy nebo tak, jako co by měl stát udělat, aby to podnikání bylo jednodušší. A já říkám, hele, já mám teďka tady 4 země a v Čechách to je výrazně nejjednodušší. Jo, tak učíme se a myslím, že to je skvělá škola pro Německo. Jo. Vídeň je vlastně taková laboratoř. No, vlastně. Hele, a vlastně to, jak to děláte, jakoby v Praze, ve Vídni, v Budapešti, jak to chcete dělat v Mnichově a tak dále, tak ten koncept je jako úplně stejný, nebo něco musíte přizpůsobit? A teď mi jde i vlastně o ty dodavatele, jestli... Ne, sortiment je lokální. Komplet. Jo, ale jinak je to stejný. Jo, takže technologicky úplně stejný, jenom vlastně nakontraktováváte... Jiný brand a jiný sortiment. Jo, okay. Jo, a tím, že jako vidíme, jak to letí v Budapešti, jak to letí ve Vídni, tak to dává vlastně nám i investorům jako víru, že to takhle poletí i v Německu. Jo. Hele, a co vlastně stačí pro to, aby to letělo? Děláte tam jako velký marketing, nebo je to o tom zážitku, který jako děláte kvalitně a oni si to řeknou, je tam nějaký word of mouth? Je to unikátnost služby. Jo? Zase. Když seš jako Čech, žijící v Praze nebo v Brně, tak máš jako pocit, že když rohlík přijede o 15 minut později, že se jako musíš hrozně čertit. Jo? Hele, odstěhuj se do Mnichova. Jo? To, co tady vlastně udělal jako rohlík a vlastně do velké míry i s náma Košík, tak vlastně
jako to za ten tlak na ten jako same day a rychlej same day, delivery, okno, to za malý okno, tak je vlastně jako úplně unikátní. Jo? My přijdeme do Budapešti a tam prostě nejbližší konkurent jako má dovoz za 48 hodin. Jo? Přijdem do Vídně, vozí tam jenom Byla a je to to samý. Oni jako umí do 24 hodin, ale jsou vyprodaný většinou. Takže vlastně jakoby si objednáváš 2-3 dny dopředu. Jo? A pak tady jo, a to je vlastně potom takový ten jako boj vnitřní, že si říkáš do prčic, jako tady ti lidi trochu jako jebou za každou chybu, jo, ale už si nepamatujou, jaký to bylo předtím, než jsme přišli na trh. Jo, to je prostě takový ten osud těch jako velkých inovací, že vlastně všichni zapomenou, že to byla inovace. A už to považuji vlastně za nový standard. A tak jako, že Češi jsou e-commerce extrémně rozmazlený vlastně kvalitou služeb český e-commerce, tak to také je, že no. To myslím, že to souvisí prostě s Alzou Molem a prostě ta kvalita a tím pádem rozmazlenost u nás je vysoká. Jo, tak to, a tak to je super. Takže vlastně je to, jo, že jako lidi se koukají soucitně, ježiš, Německo, tam si nabijete hubu, možná jo, ale jo, ale jako služba bude úplně nejlepší. To jako můžu zaručit. Jo, tam, teď se tam jako objevují služby typu třeba Gorillas, který rychle expandují, dovoz do 20 minut. Jo? Akorát, že to je prostě malý sklady, malý v oblasti, tak je to taková jako žabka do 20 minut, bych to jako by si přirovnal. Malý sortiment. Že takže jako nevím, no, jako něco z toho uvaříš. Jo? Ale když jsem se tuhle bavil, s manželkama kamarádů, který u nás nakupujou. Jo, tak když jako vidím ten wishlist, tak si říkám, ale to nejsou jako mainstreamové věci. Jo, prostě, a to už toho spoustu prodáváme. Jo, takže jakoby jim říct, a teď budeš nakupovat na žabce online, by asi bylo těžké. Prostě. Jo, jako nedáš dětem někdy. Jo, takovýhle věci. Tak jako ona, jako myslím, že i kvůli tomu ta lojalita prostě k značce je tam daleko větší než lojalita k značce jako v jakýmkoliv jiném internetovém obchodě, protože prostě jednoduše vlastně ty potraviny nakupuješ hrozně opakovaně a prostě tu máš, jako já mám třeba kluka, který nejí lepek laktózu, tak máš nějaký oblíbený potraviny prostě bez laktózy, bez lepkový a ty jako je máš, ty je chceš nakupovat, ale jako je to položka číslo 40520 u vás, takže jako nikdy jinde to vlastně moc není, no. Takže, díky tomu ta vědnost vlastně si myslím, že tam je docela jako dobrá a vlastně pro vás je to jako velký příslib. A to bylo jakoby velká součást toho investičního příběhu, že vlastně my jsme hrozně styky, jo, že to zná ta služba vlastně, jak tam jednou přijdeš, tak už tam hrozně veliký procento lidí zůstane. Když to neposedeš, tak prostě. No ale i když to jako trochu jako pokazíš, tak vlastně kam půjdeš, jo, tak jako když se na nás naštveš, tak budeš jezdit do Karlína pro chleba. Jo? Budeš do nějakého, budeš jezdit do Davids, do Japa Shopu prostě nebo někam si jakoby nakupovat asijské věci, jo? Jsem tam, hej, OK. Já nakupuju všechno na rohlíku, takže já vlastně nevím, jako. Já tam bydlím, jo? Já tam jsem nakupoval, do té doby, než jsem zjistil, že to je Okamurovo. OK. Dobře. Myslím, že jich tam jejich tam víc, jako jo, a sem tam zajedeš do Sapy, sem tam prostě zajedeš jako do nějaký jako dobrý kavárny, prostě pro dobrý kafe, je to náročný, jako když chceš jíst fakt dobře, jo. Hele, já jsem se tě ještě zeptat vlastně na jako, jaký měl vlastně covid jako efekt na takový ty, že opět krachnul Fietopelipy, ale teď nevím, jestli jsi to zaregistroval, ale Lidská síla padla, krásný produkt, zaregistroval jsi to? Zaregistroval jsem. Tak je mi to líto, ale hele. Že to podle mě, já jsem teda nezaregistroval, že by to někdy vzletělo. Já jsem se kolem toho motal nějak jakoby na začátku. A snažil jsem se jakoby pomáhat, měl jsem za to něco slíbeného a pak jakoby mě ty zakladatelé trošku o to tak to řekli. nepotěšili mě, no. Ale co už, jako jo, tak prostě karma.
A myslím, že to teda nikdy nebylo velký? Jakože já měl za to, že to, já mám ochranu, já jsem to teda uživatel, mě to teda mrzelo o to víc, protože si musíme hledat tu klízečku jinak. A myslím, že to bylo jakože vlastně i před covidem to bylo jako v červených a jako podobný přeprak Petron. Ale já nevím, jo. Neměl jsem správně zevnitř. Okay. Jo. Přišlo mi to těžký ten produkt, protože když jako bys byl s někým spokojený, tak se s ním domluvíš prostě napřímo. Tady ty služby, jako když už si někoho pouštíš domů, je to fakt jako těžký. Prostě jo, jako vyškálovat. No, ale ale hele. Ale ten covid tam musel hrát takový zemlou. V tomhle jo, tak jako nepouštíš si úplně jako úplně cizí lidi jako domů teďka. A hlavně lidi jsou doma, tak si prostě dost často uklízejí sami, víš, jakože no nic. Ale hele, pojďme asi od toho. Mě by ještě zajímala jedna věc na tom rohlíku a to je vlastně, co v Čechách. Teďko jsem si všiml, že ta poptávka teď v hard lockdownu musí být jako šílená. Museli jste udělat nějaké opatření na straně poptávky. Jak vlastně, co teď je největší brzda vlastně v té vaší škalovatelnosti? Byť chápu, že ta poptávka teď je tak jako enormní, že ono teď to není reálný vlastně, fungovat stejně jak předtím. Ale sklady. No, tak je teda ta část na těch skladech? No obecně, my jako nemáme dost podlahové plochy, aby jsme vytlačili víc. Jo. Jo, prostě na tý, tam jsou nějaký lidi, jsou tam nějaký stroje, je tam nějaký zboží prostě a nějak se to tam všechno musí jako porovnat. Jo. My kdybychom chtěli zdvojnásobit obrat, tak musíme vlastně postavit další dva sklady. Jo. A ono to má... A my začínáme s dalším, jo, ale ono to prostě trvá rok. Jasně. A teď máte dva kolem Prahy? Teď máme dva. Začínáme s třetím. Kde ve stavíte? Ve Stec. Jo, ve Stec u Prahy. Prostě, jakože my jsme byli v pohodě, jo, až do toho lockdownu. Mm. Ono zase, jako v dubnu, v květnu, to půjde dolů a teď kdyby jsme teďka hurá postavili nový sklad, tak on zase bude jako dost smutný někdy jako v červnu, v červenci, jo. Tak prostě tady na těch pár týdnů to nějak jako vydržíme, prosíme zákazníky, aby to vydrželi. Co NPS padá? NPS na vysvětlení nějaké měření zákaznické spokojenosti, který děláte? Jako lehce, no, ale jako ty lidi, zákazníci jsou prostě hrozně jako chápaví, až na výjimky prostě, jo. Takže myslím, že jako nikdo nečeká, to je jak Vánoce, jo. Prostě jako všichni čekají, že když si vzpomenou 23. prosince, že půjdou objednat na rohlíku, a teď nemyslím naše věrní zákazníky, ty to čekají oprávněně, jo, ale teď jako člověk, který nás objednávkou nepodpoří, jak je rok dlouhej, tak najednou jako má právo 23. si jako objednat, jo? Jakože má ten dojem a hrozně tě jako sepsuje, když jako tam ten slot pro něj jako není, jo? A my bychom kvůli tomu jednomu dni v roce museli mít jako 6 skladů. Vlastně. Jo, to prostě jako nerealistický. OK, tak to byla první část, byť teda trvala díl, než jsem čekal, já jsem teďko, ale než se vrhneme do druhé části, tak jsem chtěl udělat naše klasický promo, tak se za to omlouvám, ale musí být, takže přátelé, pokud se vám náš podcast líbí, tak nezapomeňte dát odebírat, jsme na YouTube, jsme ve Spotify, jsme v Apple Podcastech a tak dál. No a pokud se vám líbí ještě trošku víc, tak samozřejmě budu rád na jakýkoliv promotion, s kterým pomůžete, ať už že o tom řeknete kamarádovi, že tweetnete, nebo cokoliv jiného. Takže díky za to. A nebo můžete HVDC poslat nějaký příspěvek, oni mají ty bondy, tak... Nebo, super, ne? Aby to měli z čeho splatit. Tome, teď jsem jenom chtěl, ale máme na to málo času, jenom jsem chtěl vlastně, jak jako to extrémně naškaloval, šel si do zahraničí, tak to vlastně muselo znamenat jako poměrně výrazný reorg. A tak jsem se vlastně chtěl zeptat, jak jsi to v té organizaci udělal. Zaregistroval jsem, že jsi najal extrémně seniorního člověka jako MD nebo CEO do Česka, Petra Pavlíka, že jo,
Tak jaká je vlastně tvá role teďka a jak se s tím vlastně potýkáš? Protože já tě znám dlouhá léta a vlastně vím, že a neber to jako špatně, ale do jistý míry prostě máš tendenci mikromanažovat, seš tomu od začátku, hodně seš akorát v detailu. Jak se s tím potýkáš a jak to dáváš a tak? Já nerád mikromanažuju, ale musel jsem, jo? Protože ono vlastně postavit jako nový business model znamená, že jako v tom musíš fakt jako bydlet, jo. A typicky jako se špatně se najímají lidi, kteří to jako s tebou dají jako v té novosti toho business modelu, jo, že ty jako zakladatel máš tu představu a oni ji jako nemají ještě, jo, takže ty tam musíš jako s něma bydlet a trochu jako je vést, abys to postavil, jo, a to se nám povedlo. Takže já myslím, že jako když bych to vzal z hlediska výsledků, tak to byla dobrá fáze, úspěšná. Chtěl bych takhle operovat dalších 10 let, jako ani náhodou. Jo? Je to jako nesmírně těžký, protože tam prostě máte toho seniorního člověka, který je trošku ztracený. A fakt s ním tu, jako tu fixku tam tak jako máte a to a jako kreslíte si prostě a říkáte si, do prči, ty to by měl on. Hmm. Jo? Nebo ona prostě tak. A proč to jako nejde? No, protože to je nový, to lidi moc neznají. Většinou jdou do firem, který mají spoustu příkladů ve světě i na domácím trhu. Je to rychlý, to taky lidi moc neznají. Ono, když tady jako něco roste 5% ročně, tak jako, to je prostě jako, super úspěch a to je to, k čemu ty korporace vlastně jakoby směřujou. Jo. Takže jako je potřeba ty lidi prostě tam jako donavigovat. Proto ten mikromanagement. Jo? Já si to neužívám, ale účel světí prostředky. Teď konečně si užívám vlastně novou roli, že já tam mám skvělý lidi a já je musím jenom nechat být. Jo? A já dělám hrozně moc práce na takovém jako ladění se, kam běžíme. A pak jenom musím z cesty, aby oni tam jako doběhli. Jo? A to mě prostě baví, že já vždycky si dám jako intenzivní měsíc a pak 2 měsíce prostě skoro jakoby nechávám bejt a nebo jenom na koleju lidi, když mi jako vykolejí. A pak zase mám jako intenzivní měsíc. Jo. A tohle je vlastně, to je vlastně moje role teďka. Jo. A super zpráva je, že už tam mám víc lidí, kteří jako rozumí tomu prostředí, jsou schopní jako se mnou běžet, nakolejovat ty lidi a už prostě na to nejsem jako do jistý míry sám na takový to tlačení, bych řekl. Jo? Vždycky tam bylo hodně lidí v rohlíku. Jo? Teďka máme vlastně, když vezmu ty zemský centrály plus jako centrála skupiny, tak to je 1000 lidí. Hmm. Jo? A to fakt je bez provozu. Že ono prostě, to už jakoby... My jsme vyrostli 80 lidí za poslední, říkal jsem si jak hodně, ale teda asi my jsme mohli s váma, to bylo nic. My jsme podle mě najeli, když vezmu ty země, tak jsme museli najmout zase bez provozu 200, 300 lidí třeba. Takže tohle je vlastně jakoby moje role teďka, plus jako mnohem víc si zase jsem schopný číst, koukat na ten svět, kam se jako vyvíjí. Jo, vlastně jsem jako strážce té strategie versus jako její tlačič do lidí a mikromanežerský exekuovat. Jo? Což je teď už jenom jako nastavuju ten rámec. Takže tvůj work-life balance jako po letech zase trošku lepší? Já jsem měl vždycky dobré. Nekecej. Já jsem měl, ne. Ale fakt jako na to, co dělám, si myslím, že já už několik let třeba nepracuju o víkendu, jako, což jako spousta lidí v mý roli u takhle rychlé firmy si může nechat jenom zdát, ale to mám poměrně striktně oddělený. Mám čas prostě na recharge, jo, málo kdy pracuju, jakoby fakt pozdě večer třeba, jo. Jako, prostě já přijdu domů a tak nějak jako trávím večer jako každý jiný. Ještě mi řekni otázka na tělo, co chlast. Já jsem vlastně, ty si o tom nějak před nějakou dobou celkem otevřeně mluvil na Fuck Up Nightu, že
vlastně v průběhu těch jako period, kdy si byl down, kdy rohlík prostě byl down, tak si tomu podlíhala. Ono je to rozběžný, tady o tom vlastně mluvil i Oliver Dlouhý, CEO Kiwi.com, který vlastně taky o tom mluvil, že prostě v té nejhorší době se k tomu hold upínal. A já musím říct teda ze svých zkušeností, že i ten jako ta covidová doba vlastně třeba na mě má docela negativní efekt, protože jo, tak normálně si zajde člověk jako do hospody, dá si pár piv a teď, jak jsou teď zavřený, no tak si vlastně si to jako dovolíš doma. A jako, takže jako třeba moje spotřeba alkoholu se teda v průběhu covidu výrazně zvedla. Jak jsi na tom? A tak ty jsi vždycky hodně pil. Ale no. Společensky. Ale já jsem... jsem asi v pohodě, tak já jsem úplně vysadil tvrdý. Což jako byl ten největší masakr, jo, protože prostě jako vypít lahé filmu za večer je prostě dost. A teď to mám spíš jako v rovině na chuť, no. Jako rozhodně jako nepiju, protože bych měl nějaký stresy. Takže dáš si pivko, vínko na chuť a... Hele, jako... obecně se o mě říká, že moje jako tolerance rizika je vlastně hrozně velká. Takže já spím dobře, mám to jako v dobrý rovině a protože rohlík už nebojuje o život, tak vlastně jsem fakt jako v klidu. Já vím, že to tak nějak jako, jakože ustojíme hodně, ubojujeme to nějak, je to dobrý. Jo, už nešlahají ty plameny, kdy fakt jsem jako přišel dom. A nevěděl jsem, jestli jako zítra ta firma bude. Jo. Tohle podle mě totiž je jako něco, co si strašně moc lidí neuvědomuje. Čím si prochází jako zakladatel té firmy. Jo? Že ty jsi jako ředitel, jsi jako velmi úspěšný ředitel, ale když se zítra něco stane, tak budeš úspěšně ředitelovat někde jinde. Jo? Ten zakladatel je s tím jakoby tak spjatej, a ta firma na začátku je tak křehká, že fakt jako nevíš. Jo? A to je třeba i jako v průběhu hodin. Přijdeš do práce, namotivovaný, jdeš prostě jako urvat. V poledne tě něco brutálně sejme. Že říkají, ježišmarja, to průšvih. Jako jo. Ve tři se z toho vyhrabeš, protože prostě zase hele, přijde nějaká jako dobrá zpráva. Jo? A pak ti někdo v 7 večer zavolá a prostě s nějakou jako jobovkou. A asi úplně down, jako jo. A tohle prostě třeba trvá 5 let, než ta firma se stabilizuje. Jo? A to je jako na špitál pro spoustu lidí, takže jako někdo to vyřeší alkoholem. No, a o tomhle se vůbec nemluví, protože ty firmy na papíře vypadají hrozně úspěšně a vlastně všechno jako super. Jo? Ale jako dostat rohlík sem, jako garantuju, že 70-80% lidí by to prostě vzdalo. Proto není takových firm za stolik. Jo? Protože prostě těch prvních 5 let je tak těžkých, že to dá jenom malý procento lidí. Rozumím. Mám 2 poslední krátké osobní otázky. Prosím tě, jedna, co Tesla? Ty máš, no. jak jezdí? Teď jsem ráno slyšel Pavla Tykače v Insideru v podcastu, říkal, že furt dobí, mají 7 let, ale že už teda moc jako daleko nedojede, že musí furt nabíjet. Máš furt tu samo, nebo jsi obměnil? Ne, já jsem obměnil v roce 2019. Březnu. A teď mám objednanou tu novou, která by měla přijít v prosince. A to je furt, co to je? Esko. Jo. Jo, takže teďka by měl být nějaký 800-kilometrový dojezd, už to má jako je ten hypercool volant, jako, na který vlastně moc není potřeba šáhat. Hele, to auto je prostě, to se musí zažít. Jo? Je to vlastně supersport, co se týče zrychlení, který nikoho neuráží. Když si člověk chce trošku jakoby zaakcelerovat, tak se všichni neotáčejí, protože prostě to neřve. Je to prostě ekologický, je to tichý a úplně to pro mě transformovalo cesty jako daleký, jo? Protože opravdu ten autopilot funguje nesmírně spolehlivě. Jo? Ještě nefunguje v obci, že bych jako dojel až do Karlína prostě,
ale cedule, cedule, Praha, Brno, já se podívám na silnici třeba třikrát, když nepočítám jako nějaký zúžení, jo. Takže mám toho něco děláš? Já si čtu. Prostě mám Kindle, mám takový hack, že mám jako puštěný Waze, který mi prostě hlásí, když se blíží construction, nebo jako ty zúžení prostě, jo, tak to já se jako kouknu, převezmu řízení a pak zase jako odevzdám řízení, jo, a ono takhle se pak dá jako, tohle už je takový jako cestování, že vlastně to je jako mít řidiče. No jasně, to je dobrý. Takže jsi stále zamilován, tak jak jsi byl před pěti let, když jsi si koupil poprvé, nebo když jsi koupil. Líbí se mi jako Porsche elektrický. To je Panamera dělá, nebo co? Nebo nějak se jmenuje? Ne, to myslím, že to je Taycan, jestli okay. Něco to, ale a to je krásný, jo, že to je, Tesla je jakoby utilitární auto, jo, je to jako, zvenku je to hezký, ale je to jako americký výrobek, jo, takže jakože kvalita plastu, na zarovnání plastových součástek se moc nehraje. Jakože by tam byla nějaká hezky prošívaná kůže, to tam jako taky není. Jo, takže prostě je to, hele, je to taky jako, kdo si sedá, že to je prostě za cenu tady sedmičkovýho BMW, tak kdo si sedne ze sedmičkovýho BMW do Tesly, tak jako kouká jak puk, protože to je prostě úplně basic auto, jo. Takže jako to prostě se zdává jako všechno, že to je hezký i funkční, ale vlastně, nevím, mně se líbí ta pionýrskost Tesly. Tak proto to jako podporuju. Poslední otázka. Socky, ty jsi celkem aktivní na sockách. Ne. Už moc ne. A jak to máš, co Clubhouse vlastně? Mně přijde, že teda, tak jak to byl rychlej hype nahoru, tak teď mě přijde, že to je úplně marný, úplně mrtvý. Jak to vnímáš? Hele, já jsem si naordinoval rádiový klid nějakou dobu, co se týče sociálních sítí. Myslím, že na Twitteru jsem třeba nebyl 9 měsíců. Fakt? Takže ty jsi to zakázal prostě normálně? Já jsem se odhlásil. Prostě jsem dal sign out. A ono, když... No, protože prostě, hele, jako korelace čtení tweetů s výškou tlaku je prostě velká. Jako velká šance, že narazíš na něco, co tě jakoby rozčílí. A teďka máš těch 140 znaků, aby se jako vyjádřil tu emoci, pokud na ní chceš reagovat. Jo, a to já jsem chtěl často. Takže když jsem se odhlásil, tak jsem vlastně neměl jenom jako na co reagovat, to bylo to jako fenomenální. Trošku jsem ztratil takový jako dotek s těma zákazníkama, že by mi tam jako dost psali, takže teď jsem přihlášený, moc nereaguju, ale reaguju jakoby na zákazníky, když něco mají nějaký problém. A to je asi ten mod, ve kterém já chci zůstat, jsem tam něco našeruju, prostě jako zajímavýho. Ale už jako nechci být ten čertí v krabice, který se jako vyjadřuje ke všemu. No a na Clubhouse jsem prostě párkrát byl. A tam teďka nějakých jako 30 000 followerů nebo něco takového prostě, ale vlastně jsem tam nebyl snad od toho druhého týdne, co to tady v Čechách bylo. Je to takové jako hospodský fórum, kde, když by jako člověk, prostě je to jako každá sociální síť, jo, dává to hlas spoustě lidí, který by ten hlas možná mít ani neměli. Ano. Jo. Já mě přijde, že tam je extrémně jako nerelevantní publikum. Kvalita toho obsahu je prostě jako slabá. A já jsem teďka na svém Twitteru vlastně retweetoval tweet vlákno o tom, proč jako Clubhouse pravděpodobně selže. Je to hrozně vtipně napsaný, jo, ale hrozně pravdivý, jo, protože prostě alfa a omega je real-timeový kvalitní content. Protože ty, abys tam chodil, tak potřebuješ, kdykoliv se na to podíváš do té apky, tak potřebuješ najít jako nejenom kvalitní obsah, ale kvalitní obsah, který se právě teď děje, což je těžký. Jo? A když chceš jako kvalitní obsah audio,
tak vlastně můžeš jít jako na podcasty. Jasně. Proč, co, jaký je benefit toho, že to je živě? No. Jo? A prostě vlastně najednou jako zjistí, že to nepotřebuje život. No. Hele, já bych to tím uzavřel. Musím, pokud vážení diváci a posluchači chcete kvalitní obsah, tak stačí si zapnout vaši oblíbenou podcastovou apku a najít si Heureka podcast Tomáše Bravermana. Jehož hostem byl Tomáš Šupr. Já ti za to Tome moc děkuji, bylo to moc fajn. Vlastně těšilo. Měj se krásně a mnoho úspěchů pracovních i osobních v budoucnosti. Ahoj. Díky a mějte se skvěle.